Takže čau, dneska to bude opět zase reakce, ale tentokrát vážnější reakce, protože od pana Bigého vyšlo další video a tentokrát je to opět zase na Shopaholic Adele. Samozřejmě si myslím, že to bude docela zajímavý, protože název toho videa je Obětí, kterým Shopaholic zničila život, takže si myslím, že tam bude docela rozebírat život Adely a její jako bejvalý kluky, takže bychom se možná mohli dozvědět i něco víc, než oni ještě víme, proto jsem si říkal, že když to zní ten nápis nebo ten název toho videa tak dobře, takže bych mohl udělat na to i třeba reakci a podívat se na to s váma. Jestli jste na to ready a jste na to připravení stejně jako já, můžeš zanechat tady like, dát odběr, jestli se video bude líbit samozřejmě, jestli tě bude zajímat moje tvorba. A všem, co jste to udělali, díky moc a pojďme se na to podívat. Proč se ti to muži rozhodli do vztahu se Shopaholic Adele, i přesto, že je od toho všichni odrazovali? Sláva, proto chtěli něco zarobit. A jak se jejich život změnil potom, co vysněný vztah skončil? Shopaholic Adele si drží svou internetovou slávu přes 2 roky. A to i skrz... Za mě byl nejlepší asi ten David, to byl asi nejlepší Adely jako přítel, protože ten si myslím, že ji fakt miloval a na nic si nehrál, fakt jako k ní něco cítil. Ty ostatní jako byl Lukas a teďka tady ten novej, tak ty s ní jenom vyjebávají, aby měli z ní slávu a pak i peníze, ale tak Adélka hloupá je, no. Skrze to, že jí celý internet nenávidí. Jak se jí neustále daří každou kauzou překonat tu Proč ji asi nenávidijou? předešlou a jak vypadají oběti, které zaplatili nemalou daň za to, že jí věřili. Cesta Shopaholic Adele začala účastí v televizní show Superstar v roce 2013. Adéla zde však neprošla. Ona byla ve Superstar, to ani nevím. Nikdy jsem to v životě neviděl jí ve Superstar. A to jsem, i když jsem byl mladší, tak jsem to sledoval, ale nikdy jsem ji tam neviděl, what the fuck. Castingem a kariéru zpěvačky Ty koko, dívej, jako Star v roce mladíca. 2013. Adéla zde však neprošla Tu bych ji možná ani nepoznal, kámo. Vůbec bych ji nepoznal. Kdybys mi řekl, že toto je Adéla, kdybych, no, ty koko, nepoznal. castingem a kariéru zpěvačky tak opustila. Po nějaké době se objevila na sociálních sítích a jejím novým snem bylo stát se internetovou celebritou. Svůj YouTube kanál Jasně, takže chtěla být slavná přesně jako já. startovala převážně hauly z různých obchodů, ve kterých nakupovala a občas k tomu No jako chápeš, jak jsem to myslel, jako že chtěla být stejně slavná jako já chci být slavný, chápeš? Tak to myslím. No, už to pochopil. natočila nějaký vlog. Na TikToku se nechválně Samozřejmě já netočím bizár, nechci to ani točit, nebo chápeš? Nechci být za kokota. proslavily její streamy, na kterých se s diváky baví jinak, než je zvykem. Proč jste takový zlý? Fakt lidi jsou totální svině. Vy mi závidíte, že No ok, tak jako asi souhlasím, na TikToku jsou lidi a je tam taková komunita lidí, kteří jako jsou trošičku mimo a tak a rádi tam šťourají, jakože i do ostatních, co tam streamujou, takže jo. budu mít S tím souhlasím. 9 000 odběratelů na YouTube a že mám 21 000 followerů na Instagramu, tak je to. Kvůli vám mě je špatně, kvůli vám nemůžu dejchat. Tohle jsem viděl taky, ano. Adélka byla celá z toho v piči, málem umřela jen kvůli tomu, že jí asi padala sledovanost, nebo lidi ji přestali sledovat, nevím kvůli čemu, už nevím přesně kvůli tomu, čemu to bylo, to jsem nějak nepobral, ale viděl jsem tohle video, zajímavý. Kvůli vám pořád zvracím a bolí mě strašně hlava a žebro, nemůžu Přeskočit, hýbat reklama. rukou a nohou. Upadla už Markétce hlava někdy a přijde ti To je normální kokot. tohle sádě. Nedílnou součástí livestreamu jsou i duely s ostatními tiktokery. Jedná se o jednoduchou soutěž, kdy influencer, který získá více peněz od svých diváků, vyhrává. Stát se internetovou celebritou se Shopaholic Adele v určitém směru podařilo, ale ne tak, jak si nejspíše představovala. Ze začátku to šlo nevinně, jako například její špatná výslovnost angličtiny nebo použití tyčinek na čištění uší místo párátek při výrobě chlebíčků. Jenže postupem času se to začalo vymykat kontrole. Hádky s lidmi v jejím okolí, zvířata, která přišla o život a nešťastné vztahy romantické Chudák Davídek si očekával z toho, že to bude úplně nejvíc krásný, šťastný vztah a dívej. i přátelské. Ty zvířata, to je humus, k tomu se vyjadřovat ani nebudu. Proč se Shopaholic Adele Nikdo ne, no. se všemi pálí mosty a jak je možné, že její vztahy nikdy dlouho nevydrží?
Předtím Protože všichni chcou jenom vojebat o to, aby měli tu slávu, proto jí to nevydrží a proto, že ona je zlá a řve na ně, hádá se s nima a mlátí je a blá, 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 asi proto. než Šopohlik Adele znal celý internet, měla spoustu romantických vztahů a 2 z nich se po proslavení Adély začaly zpětně řešit na internetu. První z těchto partnerů, Patrik, se během největší slávy Šopohlik Adele svěřil Kamaráde, tak tohle neznám. s tím, že mu To je poprvé, co vidím tady tohle týpka. ubližovala a údajně mu i několikrát vyhrožovala s nožem. Dalším partnerem, který se ozval později, Co ti jeblo? Na policii, ty kokot. byl Tomáš Davidík. Ten s ním měl bydlet po dobu 3 měsíců a řekl, že si prošel peklem. Celou dobu se hádali a uráželi. Tomáš podle svých slov neunikl ani psychickému a fyzickému trýznění. Byl v bytě pod zámkem a bez Adély nemohl udělat ani krok. Berte na vědomí, že spoustu z těchto obvinění není ničím podloženo. Nicméně Jako jo, no. podobné zkušenosti Ale jestli je pravda, že ho zamykala doma a nemohl nikam jít, tak to jo. Kamo, je psycho, no. Je psycho, měla by se jít léčit, ale tak jako. se ve videu bohužel ještě několikrát objeví. Se svým prvním mediálně známým přítelem Davidem Fregamerem Pražákem se Adéla seznámila na jeho streamech. David byl po několik let jejím idolem a inspirací v cestě za slávou na sociálních sítích. Většinou se společně bavili přes chat právě na Fregamerových streamech. Potom komunikace mezi nimi utichla, když se David našel přítelkyni. Po nějaké době se opět dali do kontaktu přes seznamku Badu a nakonec si domluvili schůzku v Praze. Oba měli rádi toho druhého, proto se David rozhodl udělat zásadní krok. Dal výpověď v práci A dal se dohromady s Adélou, ty vole. Možná měl hezký život, to je dobrý, no, on si ho zkazil takhle. zbalil si věci a spolu se zásnubním prstenem se vydal ze středočeského kraje vlakem 150 km za Šopohlik Adél do vzdáleného Jablonce nad Nisou. Počítal s tím, že Adéla to cítí stejně jako on. A měl pravdu. Adél do něj byla roky zamilovaná. Ten týž večer, co David přijel, se zasnoubili a nastěhovali se k sobě. Navenek to působilo Počkej, oni byli zasnoubení, to vůbec nevím, tohle se dozvídám až teď. Aha. Tak tohle nevím, že byli zasnoubení, ok? vztah z pohádky, který vydrží navždy. Potom se ale věci začaly komplikovat. V této době zažila Šopohlik Adele období své největší slávy a pozornost celého internetu se strhla na ní. To se samozřejmě podepsalo i na jejich vztahu. Lidé sledovali každý jejich krok a začali si všímat náznaků, že příběh Davida a Adély možná nebude tak růžový, jak se zprvu tvářil. Moment, který tyto obavy mnoho lidem potvrdil, byl klip z TikTok streamu Šopohlik Adele, během kterého se David dotáže své snoubenky, zda může jít vykonat potřebu na záchod. Ta mu to k překvapení všech zakázala. Davidova reakce byla, že půjde do KFC. Od této chvíle to šlo se vztahem v očích veřejnosti jenom z kopce. I když v jednom rozhovoru David tvrdil, že tato situace byla nahraná, moc lidí nepřesvědčil. Toto totiž nebylo jediné podezřelé chování, kterého si diváci všimli. Při sledování Šopohlik Adele si na první dojem spoustu lidí myslí, že se akorát jedná o slabšího jedince a z velké části mají pravdu. I když se to tak nemusí zdát, tak Adele si za svou nenávist na internetu převážně může sama. Mnohdy je vypočítavá a ve Je hloupá, no. Proto. skutečnosti ví, co dělá. Někdy ze sebe dělá oběť a chce, aby diváci letovali, a jindy je zase ona ta nejlepší a diváci akorát nevidí její skutečný potenciál. Tohle jsou akorát paterny, které se ve videu budou objevovat čím dál tím častěji. Adele s Davidem se spolu několikrát Hlavně je hodně na facku, ale k čemu by to pomohlo, že? stěhovali. Podle ní to bylo kvůli hejtrům, kteří je otravovali všude, kde bydleli. Nakonec pár skončil v Praze, kde se odehrály jejich druhé zásnuby. Jaký zatím byl důvod? Adele s Davidem je chtěli udělat veřejně a s lepším prstenem. Někdo tuto žádost o ruku zachytil na kameru a klip klečícího Davida z nákupního centra se stal virálním, což byl pravděpodobně skutečný důvod druhých zásnub. Ať už to bylo nahrané nebo ne, mělo by to znamenat, že opravdová svatba je za rohem. To ale nebyl případ Šopohlik Adele a Fregamera, kdy tento pokus o přesvědčení lidí o zdraví jejich vztahu Já nepochopím jednu věc, proč kurva šel do toho i po druhý, když viděl a zažil s ní to, co zažil, chápeš? Proč bych kurva s ní šel po druhý do toho už vztahu, když bych věděl, co bylo? Proč? I když bych jí miloval, proč? Ty kokot, proč? Kamo. Nemůže být zaslepený láskou. Byl extrémně asi musel být blbej a zaslepený láskou, že se k ní ještě vrátil po druhý, když ona mu už dělala to, co dělala. Zajímavý, fakt zajímavý. znamenal jen začátek konce.
Vztah, který zprvu vypadal nadějně, ale ke konci spíše připomínal vězení, definitivně skončil začátkem března roku 2023. V ten den to začalo hádkou, po které si David šel provětrat hlavu ven, aby se uklidnil. Když se ale vrátil domů, našel před dveřmi bytu pár igelitových tašek s několika kusy oblečení a notebookem. Se shopaholic Adele si chtěl promluvit, ta mu to ale nedovolila a vyhrožovala mu policii. Jako vždycky samozřejmě. Zase reklama. David najednou neměl kde bydlet. Byl kvůli Adele rozhádaný se svou rodinou a neměl práci ani peníze. Naštěstí mu střechu nad hlavou poskytli jedny z jeho kamarádek. Pokud by se tak nestalo, nejspíše by tu noc spal na ulici. Cítil, že se ke všemu nějak musí vyjádřit. Svoji pravdu řekl veřejnosti na TikTok streamu, který v jednu chvíli sledovalo okolo 20 000 diváků. Podle něj vše bylo reálné a nic z toho nehráli. Skutečně mu prý bývalá snoubenka psychicky fyzicky ubližovala, vyhrožovala a podváděla ho. Dávala mu Čo ti jebe, i podváděla, dobrý. dostatečně najíst kvalitního jídla a zakazovala mu chodit do práce. I přesto všechno s ní zůstával ze strachu a bylo pro něj těžké odejít, protože ji stále miloval. Shopaholic Adele ve svém vyjádření vesměs říkala pravý Jo, na tady tohle video jsem dělal reakci, jo, tohle si pamatuju. Strašný. opak. Ona byla ta, která byla využita a vše, co říkal David, byla lež. K tomu stále opakovala, jak jí vadilo, že si David nehledal práci a vše musela platit Jo. ona. Bylo Jo, takhle. to slovo proti slovu, ale kvůli Adélině častému protiřečení, lžích v minulosti a její pověsti na internetu se dodnes lidé přiklánějí na stranu Davida. Nicméně v téhle situaci se určitě provinil i David. Přeci jen on byl ten, kdo se rozhodl z práce prvně odejít a k Adele se spontánně nastěhovat. Největší problém na celé situaci bylo to, že oba vztah na internetu sdíleli. Když dobrovolně své problémy budete ventilovat před 100 000 diváky, tak se nemůžete divit, že je budou rozebírat. Po rozchodu Tak jasně, že jo, když se s nima dělila o to. A pak se diví, že všichni to řešíte. A proč asi? se Fregamer snažil Ona si o to sama říká, aby všichni řešili a řešili její soukromí. svou internetovou kariéru udržet. A nějakou chvíli se mu to i úspěšně dařilo. Největší kámen úrazu ale přišel v moment, kdy na svých sociálních sítích začal společně s Markem Datlem Valáškem propagovat tipy na sázení. Toto spoustu fanoušků odsoudilo, jelikož způsob, kterým hazard na svých sítích propagovali, byl přinejmenším pochybný a nemorální. Dalším Davidovým sponzorem se stala společnost Candy Life, jejíž majitel v minulosti stál za kontroverzním merchem pro Shopaholic Adele. Na samotné spolupráci nebylo nic špatného, ba naopak to ze strany Candy Life byl chytrý krok, protože všechny videa s Fregamerem nazbírala 100 000 zhlédnutí. Co bylo ještě více bizarní, byla Davidova účast v Clash of the Stars, kde šel do boje proti klukovi s kamením. Mezitím na svém Instagramu tvořil nová podivná videa. Příkladem je video, kde odjel na matraci s pádlem ze silničního patníku po Labi do Německa. Teda Jebe, takový kokotiny, dobrý no. alespoň to byl cíl. Rok po rozchodu měl David 3 Jestli tam doplul, tak palec nahoru. milostné vztahy. Ovšem znovu se ničím netajil a všechny v průběhu sdílel na sociálních sítích. To akorát vedlo k tomu, aby o nich diváci znovu spekulovali a rozebírali je. Hned On měl pak ještě nějaký holky po Shopaholic Adele, já myslel, že byl sám. první byl chvíli po vztahu s Adele a spoustu lidem na něm něco nesedělo. Mělo se jednat o osobu, se kterou David kamarádil v době rozchodu s Adele a která mu po rozchodu pomohla dostat se z nejhoršího. Dokonce se na sociálních sítích objevila informace, že je Davidova přítelkyně v 10. týdnu těhotenství. Tohle sice David potvrdil, ale nesedělo to s datem rozchodu s Shopaholic Adele. Nicméně u tohoto je důležité brát v potaz několik věcí. David se s Adele mohl rozejít dřív, než to oba oficiálně potvrdili, anebo celá informace o těhotenství mohla být smyšlená. O druhém Davidově porozchodovém vztahu se na internetu ještě více mluvilo, ale ne v dobrém. Jeho nová přítelkyně Nikola vypadala nezletile a sám David na streamu přiznal, že trpí dětskou mozkovou obrnou. S Nikolou se později rozešel a nyní je ve vztahu s 19letou Eliškou, se kterou se podle všech informací stihl zasnoubit. V posledních Ty koko, takže takhle, pozor. měsících o Davidovi na sociálních sítích není moc slyšet a z části se na tom může podílet i roční ban na streamování na TikToku. Fregamer byl zkrátka bizarní charakter, který byl známý především díky nezdravému vztahu s Shopaholic Adele. Po rozchodu už ale neměl nic nového, čím by dokázal zaujmout. Každopádně se nedá popřít, že ve svých posledních videích vypadá mnohem šťastnější, než v době, kdy ve zmiňovaném vztahu byl. Ty vole, tak teďka bych ho třeba nepoznal tebe, jebe.
že ve svých posledních videích Teď jsem si říkal, jestli to je on nebo není, ale vůbec bych ho nepoznal. OK, vypadá jinak. vypadá mnohem šťastnější, než v době, kdy Asi jo, no, asi zmiňovaném jo, a i vypadá trošičku líp. vztahu byl. Kdo se za to chystal zažít si ještě horší vztah se shopaholic Adele, byl Jan Kulas. Shopaholic Adele svého nového přítele znala ještě když žila s Fregamerem a hned další den po rozchodu se spolu objevovali na fotkách. Vztah Adély a Jana navenek probíhal stejně jako ten s Davidem Pražákem. Vždy se pohádali, potom tvrdili, jak spolu už být nechtějí a další den se opět dali dohromady. V jednom rozhovoru se oba přiznali k flirtování s někým jiným, i když stále byli spolu. Na rozdíl od vztahu s Davidem to už od začátku vypadalo, že tato dvojice Kamo, to je strašný. Já nemám slov, proto asi nic neříkám, já se omlouvám, ale prostě tady nejde nic k tomu říct. Jebe, nemám slov. Ach jo, krásný může začít chodit, když ví, že jak to je, no. Ach, jo. Ten novej kokot, ten jí ojevého všechno bych řekl. nemá žádnou světlou budoucnost. I přes všechny hádky, o kterých na rozdíl od hádek s Davidem Adele řekla, že nejsou nahrané, se v září roku 2023 společně zasnoubili. Způsob, kterým se zasnoubili, byl ale ještě bizarnější. Akce proběhla na gala večeru zápasnické organizace Red Face. O události se Jo, to jsem viděl. rychle rozkřiklo a v lidech začala vzbuzovat otázky. Je dost pravděpodobné, že to bylo domluvené s Red Face, aby se na organizaci strhla větší pozornost. Této teorii napomohla i samotná spolupráce Adély a Kulase s organizací. Nicméně se vyskytovaly i názory, že to Adéla udělala kvůli vlastnímu zviditelnění. A nebo to tak Adéla a Honza skutečně cítili. Věc je, že u Shopaholic Adele si nikdy nemůžete být příliš jistí. Co je pouze dokonalý kalkul z její strany a co je naopak skutečné, se mnohdy těžko posuzuje. Zásnuby ke šťastnému konci ale rozhodně nepomohly. Na první svátek vánoční 25.12. se snoubenci rozhádali na návštěvě zhruba okolo 3 hodiny ráno. Celé fiasko bylo zdokumentováno na streamu. Na rozdíl od ostatních hádek, tato byla poslední. Samozřejmě to jsme taky viděli, na to jsme taky dělali reakci, to bylo celkem přísný tady. Celkem veliké hroty, jo. Ten týžden oficiálně oznámili svůj rozchod a celý internet tak o Vánocích řešil další oběť ikony českého bizáru. Jan Kola se po rozchodu snažil postavit zpět na vlastní nohy. Usmířil se s rodinou, se kterou měl během vztahu zakázáno se bavit, našel si práci a postupně se osamostatnil. Ona zakazuje i svým klukům, aby se bavila se svou rodinou. Vážně? Vážně? Jan Kula se po rozchodu s tiktokterkou Shopaholic Adele snaží postavit na vlastní nohy, hledá nový beat a bude nastupovat do práce. Prý mu velmi pomohla jeho rodina, se kterou obnovil kontakt. Za Adele prý udělal tlustou čáru a už s ní nechce být v kontaktu. Je prý také finančně zajištěný, především díky své rodině a kamarádům. Vánoce pro něj prý byly poslední kapkou na dortu. Wow. Oficiálně oznámil, že si novou přítelkyni hledat nebude. Teda alespoň do té doby, než se přiznal, že je v novém vztahu již od 14. ledna se svou moderátorkou ze streamu na TikToku. Mimo to Kula se čeká zápas v organizaci Red Face proti influencerovi Kunštálovi, který pravidelně vyznával Shopaholic Adele lásku na TikToku. Ta ho však odmítla. Nejspíše se dá říct, že Kulasova internetová kariéra po zápase dopadne Ten zápas musím vidět. podobně jako ta Fregamerova. Všichni dosavadní partneři Shopaholic Adele často nevěděli, do čeho jdou a měli od vztahu nerealistická očekávání. Kdo naopak moc dobře věděl, do čeho jde, je prozatím nejkontroverznější osobnost ze všech. Od rozchodu s Honzou se kolem Adély objevilo spoustu spekulací, s kým by mohla něco mít. Ty se ale proměnily v realitu, když 27.1. přidala na svůj Instagram příspěvek, ve kterém oficiálně oznámila svůj nový vztah. Psala však, že svého nového partnera nechce zveřejňovat. To se náhle změnilo, když ho o pár dní později omylem odhalila na streamu. Krátce po tomto incidentu přidala i fotky přítele na svůj Instagram. Právě v tomhle bodě se to hodně Už je tady, ty kaka! rychle změnilo k horšímu. Některé ženy v komentářích začaly muže poznávat. Údajně se má jednat o známého podvodníka ze seznamek, se kterým mají zmiňované ženy špatnou zkušenost. Berte na vědomí, že se jedná o pouhé spekulace a žádný komentář neobsahuje skutečný důkaz. Každopádně tyhle teorie se začaly zdát pravděpodobnější. Kaka, ty už úplně o všechno, o co půjde, jestli bude chytrý. Když se odhalil fakt, že nový přítel Adele je zároveň její manažer sociálních sítí. Co když ji ale doopravdy dokáže změnit? Na jednom z nových streamů
streamu se sama přiznala ke spoustě svých lží. Možná to myslela vážně, ale převažuje názor, že se pouze spolu se svým novým přítelem snaží očistit svou internetovou personu. Tomu napovídal i moment ze streamu, během kterého Josef šeptem napovídal shopaholic Adele, co má říkat a dělat. Tyto pochybné manažerské znalosti by mohly napovídat tomu, proč shopaholic Adele propagovala kratom. Bohužel to vypadá, že tento vztah dopadne stejně jako ty předchozí. Josef se totiž ukázal na streamu Ondyho Mikuly, kde odhalil, že to ve vztahu už dlouho nefunguje a Adele ho během nedávné hádky udeřila, což doložil i tímto důkazem. Na základě Tebe jebe. Neříkej mi, co mám dělat. Na základě Ty koko, natankoval bych jí na ten ksicht, ty koko, ty vole. jeho výpovědi to působí, že ve vztahu zůstával primárně z lítosti a měl pocit, že Adele dokáže změnit nebo jí přinejmenším pomoct. Nedá se ale zapřít, že shopaholic Adele na naší scéně ještě hodně dlouho zůstane. Ty vole, ty vole. Proč? Ujebal bych jí na hlavu, ty kokot krabicou, vole. Důvodů, proč je tak moc sledovaná, je několik. Ať to je prostě To je strašná cubinka, vole. guilty pleasure, Když ji to chytne teda, jako jo. Ty vole. anebo pocit, že na tom v životě nejste tak špatně, jak jste si mysleli. Adele se mimo jiné umí přizpůsobit. Byť se to na začátku zdálo nemožné, tak pokaždé se dokáže dostat do bizarnější situace, než kdykoliv předtím. Je spoustu věcí, které jsem v tomto videu nezmínil, jako mrtvé morče, nebo členové rodiny, které shopaholic Adele ze svého života úplně odstřihla, které oběti si vyžádá další Ty rodiče mají klid. bizár, zůstává otázkou. Odebírejte tento kanál pro více OK. Dámy a pánové, tohle by bylo asi všechno pro tuhle reakci. Bylo to velmi poučné, velmi zajímavé, dozvěděli jsme se spoustu nových věcí, nevím jestli vy, ale já samozřejmě ano. Plno věcí, co tam bylo řečeno v tomhle videu, tak ani nevím. Právě teď jsem se je dozvěděl. A jako psycho, no, ta Adela, čo ti jebe, úplně psycho, kámo, takhle by se otevřela na mě hubu, já bych jí přijebal, ty koko, kámo, ta je tak na nervy a ona furt bude vyhrožovat s policií a furt, vole. Kámo, ten týpek normálně na ní mluvil, úplně v pohodě a ona, že nervy do mě, vole. Čo ti jebe, uflákl by si nejradši hubu, ty koko, že by jí zuby vypadly. OK, chlapci, já už to nebudu zdržovat, mějte se krásně, díky, že jste se koukli na tuhle další moje reakci, jestli se líbilo, můžete zanechat like pro další reakci a užij krásný den a zatím zdar. A zapamatuj si, nebal kurva tu Adélu, až nebudeme tady toho hajzla.